Zlato! Jdeš do vodičky? Necíky po mně, prosím. Jak je ve vodě? Zima? Já ani ne. Padák pěkný, hej, podívej. Nadupáne. Skutříky tu máme, všechno. Hotely, kasina, všechno, Lucinka. Zase hotely, pláž, lehatka, hotely. A tam to město, podívejte, tam to město. No tam je úplně město. A tam vzadu, to nemám přiblížení, tam vzadu je nějaká loďka úplně. Našlapaná. Nějaká pirátská? Mhm. Jo? A to jsem já. Tam Kuso. Nehledat mušle, jo? Co? Hledat mušle? No, já ukážu to moře, jakože ty chaluhy na tom pobřeží jsou pěkně hnusné, ale jinak jak jdete trošku dál do té vody, tak je to takové, no, jak se podívejte. No. Je Lucinka, její prdelka. No, šantoš. No, vodička je asi taková. Jedou vidět moje bodky, no. Jakž takž. Co máš? Ukáž? Botičky? Ty experte. Tak pojď dál. Trošku dál. Co? Jo, neboj se. No. Jak po přiletu, milačku? Co? Mám hlad. Máš hlad? Ale v letadle bylo super, ne? Co? Aha. Odlet, přilet, všechno. A co se ti líbilo víc? Odlet? Jak to zabralo ty turbiny? A fičelo to? A přistání? Nie. A jak moc? Ach jo. No, zaplav trošku. Jo. Tak ale jenom trošku. A jenom trošku. Jinak spadnou boty. Koupíme nové. Potřebuješ nějaké botičky, jak mám já? Fajně? Aha. To je fajné, že tady od toho pobřeží asi takových 10-15 metrů máš furt stejnou hloubku, že? Až tam vzadu, jak jsou ty skutříky, tak tam už je hloubka. Nebo za tou bojkou, jestli bude vidět, jo? Jde. Oj, mi to No. Mám to na chvilku. nemám kryvice. No ale normálně, toč. Natači a dej si to na ruku, ať ti to spadne do vody, kdyby náhodou. No vidíš to, že ti to jde. A nechoď daleko. To je daleko? Ne. Já jsem zaplavil, jo? Ne, ale nedaleko. To jsou žraloci. Zlato, letadlo tam letí. Tam letí auto. Zlato. Pojď sem. Pojď sem. Oj, já tady stojím nějaký zasáka. Dále pojď sem. No. Ba.
No pojď, pojď. Dávám spolu. Plastu? Ne. To zmačkni.